Tři veselo! Tak to začaly pondělní hody v Týnci. Chasa se sešla pod Zeleným a společně se vydali Týncem za prvním Stárkem. Do veselého kroku jim hrála dechová hudba Bílovčanka a po cestě je provázely usměvavé tváře občanů. Kyjovky na ně čekala děvčata, která se k průvodu připojila. Celý průvod přišel k Stárkovi, kde už krojované čekala rodina Stárka, která pro příchozí připravila něco k jídlu a pití. Ale než začala zábava u prvního Stárka, musela Chasa splnit svoji povinnost. Jakou? To už nám prozradil první Stárek. Bylo to zvedání Stárka, zpívání jemu. A následně jsem jako Stárek verboval Filku. Co to pro tebe znamená být Stárkem? Že můžu rozkazovat jiným. Mám trošičku větší jakože slovo nad jinýma a jako řeším většinu věcí ohledně hodů. Neboj se matky, bude budeš-li za matky vás. A veselo sebou! Budeme za Když se Chasa dostatečně občerstvila a zatancovala, vydala se průvodem k druhému Stárkovi. A veselou, Chaso! Cesta to byla opravdu dlouhá, protože druhý Stárek bydlí přesně na opačném konci Týnce. To ale Chase nevadilo a tak se Týncem ozývala radostný juchot, oznamující druhému Stárkovi, že se Chasa blíží. Došel ke mně první Stárek, zeptal se mých rodičů, jestli by mě povolili jít na hody. A povolili a teď zvedli mě a zaverboval jsem a teďka půjde tancovat. Co říkáš vlastně na to, že chodíš v kroji? Jaký je to pocit chodit v kroji a být Stárek? Je to dobrý pocit za mě, ale jako je hodně starostí a všeho zařizování. Standardně má Chasa na podluží dva Stárky, ale v Týnci se rozhodli, že budou mít ještě jednoho. A tak se průvod vydal ke třetímu Stárkovi. Nemohli jsme se nezeptat, jaký je rozdíl mezi nedělními a pondělními hody. V neděli chodíme průvodem pro paní starostku, která nám povolí hody a potom jdeme společně pod máju. A v pondělí se chodí pro Stárky. Když se dojde pro Stárky, co se děje? Tak první, když se vychází od máje, tak průvod vedou staří Stárci. Takže se chodí postupně ke Stárkům, dojde se k ním domů, zaspívá se písnička a pro toho prvního, ke kterému se dojde, tak jdou staří Stárci ho pozvat, aby se k ním přidal, zvednou ho, zpívá se Titýnecký Stárku, trošku se zaverbuje a je pohoštění u toho Stárka a pokračuje zase dál. Jaká je Týnecká Chasa? Já myslím, že dobrá. Teď máme hodně mladých lidí a tak doufám, že to vydrží. Co ty a folklor, co to pro tebe znamená? Tak já můžu říct, že tím žiju, protože už od 13 let chodím do folklorního souboru, co je v Týnci, do Pohárku. A vždycky se těším na léto, jak budeme jezdit po hodech s kamarádama a všechno takové prostě. Chasa už má své Stárky a tak průvod zamířil pod Zelené. Týnecká Chasa nezapomněla ani na ty nejmenší a připravila si pro ně dětské solo. Děti za doprovodu dechové hudby roztančili plac pod Zeleným a Chasa nezapomněla jejich tanečky odnít něčím sladkým. Krojovaní s dětmi společně tancovali, protože ví, že jednou z těchto dětí vyroste další mladá Chasa.